a bude se rozehrávat proti Zlámalově brance. Je to zvláštní říkat při zápase se Sláví proti Zlámalově brance. To zvlášť starší fotbaloví příznivci pochopí. A hned je z toho nebezpečí. Marek Suchý dává svůj druhý ligový životní gol, protože se prosadil při standardce trošku nečekaně proti Dlouhánům v obraně Liberce. A hle, červeno-bílí dnes v modrém vedou 1-0. No a udělali to zajímavé, protože ten kop, který směřoval na branku Liberce, byl vynikajícím způsobem provedený. Přesně letěl tak, jak má letět, a jak jste viděli, tak kterýkoliv náskok hráče může vytečovat. I kdyby náhodou netečoval, tak pravděpodobně skončil práci, protože ta teč nebyla nějak velká, ale takovýhle góly padají a padají velmi často. Problém byl z liberecké strany určitě i v tom, že muž, který byl nejblíže Marku Suchému, určitě to ještě několikrát uvidíme, v podstatě nešel do výskoku, snažil se vytočit Suchého rukama. Byl tak nízký a tak prudký, tak, že se na ten míč nemohl dostat bránící hráč. Fotbalových odborníků. Dnes patří 29-letý Západočech k stabilním součástem červeno-bílé obrany. Já myslím, že do Slávie, když někdo přistupuje, tak si určitě hned nemyslí, že bude hrát základní sestavě. Že? Takže já jsem šel s tím 100%, abych se tady od tu základní sestavu popral, abych tady jenom nikdy nevysedával po lavičkách nebo nechodil třeba za B tým. Měl jsem velký štěstí, že třeba je to blbý takhle říkat, ale že se prostě zranili některý hráči a já jsem byl za ně taková náhrada. No. František Břížďal začínal s fotbalem v Horním Slavkově a ve 20 letech okusil třetí ligu v dresu Karlových Varů. Profesionál jsem určitě nebyl, protože jsem vlastně chodil normálně přitom do práce, takže ráno jsem třeba stával 5 hodin do práce a po práci, když jsem skončil ve 3 hodiny, jsem normálně šel na trénink, takže to nebyl, to s profesionalismem neměli co společného. Tak jako takový ten můj největší sen byl zahrát si Gambrinus ligu, že jo, jako asi sen každého fotbalisty, který začíná. Jaké je vaše civilní povolání a jak dlouho jste se mu věnoval? Tak vyučil jsem se jako kuchař, vlastně je to taková hotelová škola s maturitou. No, věnoval jsem se tomu asi od 20 let, takže nějakých ještě pak 6 let jsem vařil, no, po různých závodkách a takových školních družinách a jídelnách, takže jsem takhle vařil pro dětičky a pro soustružníky a spol. Fotbal nakonec v Břížďalově životě převládl. Po roční zkušenosti v regionální německé soutěži přestoupil nynější slávista do Baníku Sokolov, kde si zahrál druhou ligu. Říkal jste si, že kdyby třeba ta šance na tu druhou ligu hrát přišla dřív, jestli byste na to měl třeba ve 20 letech? Já to je těžký na to odpovědět, já nevím, já nejsem takový fotbalový talent, já jsem spíš takový fakt, že hodně běhám, mám to takový vydřený spíš, no, že bych dostal od Pána Boha něco, že bych tady prošel přes tři hráče, to ne, já to mám spíš takový jako vydřený tou kondicí a nasazením a bojovností. Přestupem do Slávie nabrala Břížďalova kariéra strmý vzestup. Rychlonohý obránce absolvoval v letošní sezóně všechna slávistická utkání, včetně úspěšných bitev o ligu mistrů. To je prostě něco fantastického, to vůbec nedá popsat, jo. To není ani, vlastně nebyl ani žádný můj sen, prostě to, co se stalo, no skvělý, nevím, co k tomu říct vůbec. Vy přiznáváte, že Františka Břížďala jste vůbec neznal.
Škoda, že nevyužit slavistickými hlavičkami. Který byl v pohybu, nečekal jenom, kam se balon odrazí, ale sledoval jeho pohyb a bezvadně se položil do té střely a pěkně umístil. A brankář byl bez šance, protože to bylo opravdu z krátké vzdálenosti. Bez šance byli i muži v modrém, kteří signalizovali offside, ale viděli jsme z toho bočního pohledu, že v žádném případě offside nešlo. A Stanislav Vlček se trefil podobně tak jako proti Brnu při ligovém utkání a zdá se, že ta jeho cesta Gabri Huntelaar zastavil ho Dřížďal. Tak Slavia nastoupila s jedním klasickým útočníkem, ale určitě dnešní noc bude nad Prahou červeno-bílá. Od Martina Vaňáka k Stanislavu Vlčkovi proletí poděkování slavistických fanů a já mám pocit, že Karel Jaro jim nemá daleko k tomu, aby se rozplakal štěstím, protože dokázal se svým týmem něco, na co slavistická fotbalová obec čekala nesmírně dlouho. Určitě. Myslím si, že pracuje velice dobře s mladými hráči, dokázal si teďka přivez hráče, které okamžitě dal do sestavy a v té sestavě prakticky nedostává branky. Není to jako, že si přivedete hráče a potom sedí na lavice. Karel Jarolím si přivedl asi 8, z toho jich 5 nebo 6 do hrajou základní sestavy, čili věděl, co dělá a jak to dělá a jakým způsobem to má udělat.